Je to rok, co jsem uběhl půl maraton a hned poté, co jsem uběhl půl maraton, tak jsem si řekl, že příští rok uběhnu celý maraton. Proto jsem si koupil lístek na celý maraton a měl jsem v plánu celý rok běhat, cvičit, jíst zdravě, posilovat a všechno, abych se zlepšil, abych na to měl. Každopádně, když jsem běhl půl maraton, tak jsem to bral tak, že jsem splnil nějaký svůj cíl. No a pochopitelně jsem přestal cvičit, začal jsem jíst nezdravě a jel jsem za mě špatné prostě věci a nedělal jsem nic tak, jak jsem měl. No a potom ještě do toho vešly další věci, protože to byl skutku stresující rok, takže to šlo se mnou z kopce a z kopce. No a až jsem se stal tím, co jsem teď, což je žele, které se nemůže ani hýbat. Ještě to se mi stalo, onehda jsem šel do schodů a tak jsem se zadýchal a říkal jsem si, no to nejde. Tak jsem si sedl k počítači, no a přišel mi e-mail, tak jsem se podíval na e-mail a tam mi děkovali za to, že se zúčastním toho maratonu, který byl snad teď, nebo bude za týden, fakt nevím. Každopádně jsem si řekl, tak a to je konec. Proto jsem se rozhodl, že začnu se sebou něco dělat a každý týden vám natočím video o tom, co zrovna dělám a jaké jsem udělal k tomu kroky a tak dále a tak dále. No a začnu tím, že tento týden zatím nemám žádný plán, jak k tomu docílím, nevím, co budu jíst, nemám žádný konkrétní cíl, ale právě tento týden na to budu přicházet a příští pondělí vám řeknu, co jsem zatím udělal a co zase dále budu dělat. A ještě jenom pro referenci ukážu, jak vypadám momentálně, jo, takže nevím, jaké jsou teď na tomto kanálu, jakoby informačním kanálu pravidla, takže nevím, jestli nebude vadit to, že budu bez trička, jestli to někoho pohoršuje, tak si to klidně vypněte, mi je to jedno. Každopádně, když se podíváme, jo, automaticky zatahuju, ale když se uvolním, tak mám tady břuch, což se mi vůbec nelíbí, a když si to vezmu tak, jak jsem byl minulý rok, tak jsem měl skoro Vánočku. Je tady celkem tedy výrazné zhoršení, které mě trápí. A nejhorší na tom je, možná, že to ani nevypadá nejhůř, možná, že jsem si zvykl jenom na něco jiného, kdo ví. Určitě teda nejsem tak tlustý, jak jsem byl předtím, než jsem začal vůbec cvičit. Každopádně, co mě na tom štve nejvíce, to, že mám kvůli tomu strašně málo energie, ještě méně než předtím a hlavně nemám disciplínu. Jo. A disciplína je to nejdůležitější, nejen co se týče cvičení a hubnutí a posilování, ale co se týče všeho, takže disciplína, jo. Každopádně za týden vám teda řeknu, co jsem udělal zatím.